číslo 1 Jiří Kilár, číslo 2 Pavel Novák, číslo 6 Václav Kůra, číslo 9 Luboš Havelka, číslo 1 Michal Ševčík, číslo 7 Jan Jaunůvka, číslo 3 Ivo Novotný, číslo 7 Stanislav Říha, 5 Petr Koubek, 9 Jiří Havelka a číslo 13 Jan Vernický, Petr Koubek 15, Jaunůvka 17, opravuji Michal Ševčík 11. Slavie Praha, sestava, číslo 5, Šíbr Miroslav, číslo 8, Bohumil Prokop, číslo 7, Jan Cviták, číslo 4, Martin Karlec, číslo 20, Zbyněk Janeček, číslo 3, Vojtěch Wiesner, číslo 3, Luboš Šulc, číslo 1, penál Radek a číslo 12, Aleš Pospíšil. Páni řídí, pánové, zde je Teller a Řetislav Kotula. Domácí družstvo vedené je Slavia Praha. Na dva.
Silva. Yeah.
Pětka. Ani se nedává. Pozastaven čas.
to utkání má teď 16:30. Yeah.